Krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme Brennus, který jsem si nestihla už před Vánocema vyzvednout, jakož jsme končili práci dřív a měli zrovna polední přestávku na poště, takže jsem nechtěla čekat až do jedný, takže jsem proto byla až dneska. Tak jsem zvědavá, co tam všechno bude. Docela těžký, že? To proč? Když to někomu hodíte na nohu a nebo... A já nevím, co všechno. Můžeš si zahrát? Je, čtyřlístek! Z toho mám největší radost! Čtyřlístek! Hurá! Máme čtyřlístek! Co tam aspoň omalovat? Doplňte si knihovničku. Dvojčístičko. Tak to si počtem. Je! Jaká knihovka? No to je nálepka. To je největší radost. A já mám ale radost ještě z většího. Pexiso! Můžeme hrát. F-ko Pexiso. A zrovna jsem měla chuť si zahrát Pexiso normálně po 100 letech. No já bych se taky zahrál. S kukuřicí. Tak si dneska zahrajeme tady okurky. Křen. To jsou věci, co já rád jím. A umalovák a piškvorky. A můžeme si zahrát tady piškvorky. Ty. Jo, takže největší radost máme dneska z letáku a časopisu. Tak jo. A tady ještě nabídka na kladasel si 40, tak si objednáme. Všechny díly 4 listku si objednám. Všechny díly musí mít. Určitě super. Pane bože, jdeme radši na to, ne? No, to ještě takže, můžeš a já bych to učíst. Mám tady 7 days, picety, emmental, tomato and olive. Takže tyhle ty chlebíčky, to jsme měli včera, ale takový ty baker rolls klasický, tak jako jsou picety. Takže ochutnáme. Sejra asi. Či co? Ne? Jo, počká, stejně začet do speciální čísla. Jo, tak to je luxus. To je fakt udělá pizza. Že jo? Aha. Bez bavy. Jo. Z kousky sýra. A máme tu nové kotlíkové bramborky, silnější, křupové, hořčicové dokonce. Tak to hořčicové. Jsem nikdy neslyšel. No ty mám půl. A co by bylo? Taková originální chuť, pak jako někdy jsem takový bramborky nedal. Dobře. Sakra, že jsem si to nerozbalila před těma Vánocema. Je tady od Lagris čočka, akorát nějaká taková ta černá, mi přijde, že nevypadá jako klasická čočka, je taková hodně tmavá. Nějaká special. Francouzská čočka. A zrovna včera jsme měli na oběd a dneska. Takže zase později. Tak a já tady vytáhnu něco, co se mě bude hodit. Je tu Birel Botanicals. Jsou to vlastně ty nealkoholické, zdravé a já nevím co všechno. Zdravé? Ano, zdravé, jak já říkám, piva, co neškodí, takže takový ty dámská pitíčka. Zelený čaj s jasmínem, tam slovensky, s jasmínem a bergamotem. To nevím, co to je. A bezový květ s tymiánem a citronem. Takže to nejsou piva, ale nějaký tady ty sladký. A jo, to je jenom... Jo, limonáda asi, ne? Normální. No, limonáda. Zelený, jo, to je zelený čaj, takže to můžu asi načnout, protože... Si to načni, já zkusím do tenka. Všechno. To bych myslel, že to taky bude nějaký, jako když je to bydel, tak jsem myslel, že to je pivo. No je to pivo, ale je to zdravé pivo. Já to nemám ráda. Tohle je trošku lepší, ale... A ten zelený čaj je lepší, ten tymián nechutná vůbec citron. Já hlavně nesnáším prostě takovou tu... Takový ten ocas z toho piva, prostě tu hořkou. Já to nemám ráda, já to nerada. Kračuj, daj.
To už jsem rozbalovala jednou, můj super box. A je to tady tahle ta rama s příchutí z vlašských ořechů. A nechutnalo mi to ani s tím sýrem. Ještě to musím zkusit teda s tím medem, jak nabízeli, ale není to moc dobrý. Tak já tady něco objevím. Ježiš, ale je. To je, vezmu to radši dvakrát, ale... Takže tady máme staroprven extra chmelená. Co k tomu dodat? Může to být dobré a nemusí to být dobré. 12. To by musel být špatně. Staroprven je dobré, ne? Ten ti chutno. Ale zkusím to dát tvýmu tačku. Takže si vezmím jedno a zkusíme to, jestli je to dobrý. Tak jo, testujte. Testujeme, protože jako on ten staroprven má rád. Jo, on jo. Extra chmelená. Tak uvidíte, aspoň. Můžete porovnat. Porovnat nějaké garden party. Na takové to odpoledne. Tak co to máme dál? Dětské okurky. To je nějaký kulatelý. Dětské okurky. A kdybych měla tak do salátu, jsme už mohli mít tyhle okurky. No, a tak máme domácí. Takže to si pak asi sníš. Já sním, klidně hned. A tam už ty nenačnutý. Tak hlavně jasně všechno. No, máš tady poslední věc. A se taky hodí. To asi bude. A je to tatárka. Light. V každém boxu je tatárka, já už jim budu mít 5. Ale tatárka od Hellmann se prostě hodí a light bude zdravá a suprová. No, myslím, že žádná tatárka není zdravá, ale... Light. Ale není tak tučná. Tak tohoto celý boxík, já myslím, že je docela dobrý. Bylo to takový jakoby... Nevím. Mám z toho takové smíšené pocity, jako že... Přijde mi to dobrý, že tam aspoň nejsou takové vyložené věci, co se furt opakujou, že to je zase něco jako novýho. Takže já myslím, že tímhle to se Brnu zabodoval. A my se s vámi těšíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.